Hezký dobrý den, přátelé, opět posloucháte Blaník a opět budete poslouchat novinky z D4, která se dostavuje. Vy už všichni víte, že je to v rámci toho pilotního projektu PPP a taky určitě víte, že za společnost Via Salis mluví paní Daniela Pedret. Dobrý den. Dobrý den. A dneska mám velkou čest tady přivítat úplně prvního bretonce ve vysílání Blaníku za těch 25 let, co tady jsme s vámi. A to je generální ředitel Via Salis Operations, Benoit Lebouy. Dobrý den a vítejte. Merci. Bonjour, Slyšíte sami, že se budeme bavit možná trošku francouzsky, to já umím perfektně, protože reparát jsem, myslím, ve třetí z francouzštiny nakonec udělal. Ale necháme tu francouzštinu na chvilku ležet. Daniel, prosím vás, vy scháníte nové pracovníky na tu dostavbu D4. Je to pravda? Není to úplně na dostavbu, ale právě kolega Benoit rozšiřuje tým, který se bude starat o tu dálnici. To znamená ne během stavby, ale když budeme dálnici 25 let utržovat a z pěti, kolik jich je dneska, se musí dostat na 45, takže vidíte, že to není úplně málo lidí, které hledáme. A oni to aktuálně zvládají v pěti. Jo? Aktuálně jsou v takzvaném uh, speciálním režimu, mm -hmm. což je úplně v pořádku, protože se starají jenom o existující dálnici a starají se o ty přilehlé silnice, co, co jezdí kolem stavěné dálnice, ale od prosince nebo respektive od ledna příštího roku už se budou starat sami o celých 50 kilometrů, a to už je mnohem větší práce. Ale není to práce jenom pro chlapy, ne? Ne, vůbec ne, naopak. Já bych řekla, že přivítáme velmi rádi i dámy, protože jak asistentky, tak operátorky, tak dispečerky si myslím, že by mohly být někdy trošku lepší než muži. A koho tedy přesně hledáte? Hledáte operátorky, to jste zmínila, a dál. Co tam budou ti lidé dělat? Třeba operátoři budou v takovém velkém centru, kde budou mít před sebou spoustu monitorů, na kterých budou sledovat, co se děje na dálnici, protože naše dálnice má velké specifikum, je stoprocentně pokrytá kamerami. A my, protože musíme rychle reagovat, tak operátor sleduje na monitorech, co se děje, a ve chvíli, kdy uvidí sebe menší problém, tak dokáže vyslat tu správnou skupinu tam, kde je potřeba pomoct. A je to práce na hlavní pracovní poměr na dobu neurčitou? Je to práce na hlavní pracovní poměr, na dobu neurčitou a myslím si, že to bude práce velmi zajímavá, protože ta dálnice je hodně high-tech, hodně hmm. technologicky vybavená a unikátní. A teď si tak představu, že nás poslouchají posluchači, kteří si říkají, ty to bych zkusil, tak komu se mají ozvat, jak se přihlásit? Stačí poslat e-mail se životopisem. Asi nejlépe na adresu, kterou najdou na našich stránkách www.viasalist.cz. Mm -hmm. A co bych ještě dodala, co je důležité, že sídly budou v letech. To znamená mm -hmm. přesně uprostřed, řekněme, středočeského, českého kraje. Takže pokud bydlíte mezi pískem a příbramí, tak je to prácou. Vlastně pro Takže vlastně v srdci Evropy. V srdci říct. Evropy, přesně tak. Tak, když jsme u srdce Evropy, tak mě zajímá, Bene, how do you like Czech Republic? We love Czech Republic. We are here with my family since two years and we really like to be here. It's a fantastic country with fantastic people. Ben nám právě řekl, že miluje Českou republiku, že už je tady dva roky a že tady pravděpodobně asi zůstane. Bene, uh, Bene, thank you very much for your work on the new highway and good luck. Thank you, my pleasure. <laughs> Danielo, moc vám děkuji, že jste za námi opět dorazila, také mějte se hezky. na Taky děkuji, mějte se.